Tak, já jsem zpátky ve Falloutu 76 v lokaci Ashheap. Tady, jak nám to pěkně hoří podzemníma požárama uhelných slojí. A vydal jsem se, protože už jsem level 24, pořád na jich pro exkavátor. Exkavátor Power Armor. Až tady najdu někde reklamní, ne plakát, jak by se to dalo říct, ceduly spíš, ceduly na Mining Medical, tak se mi spustí quest. No, tam bych se mohl, ne, nebudu to zdržovat, nebudu tam. To si projdu někde mezi epizodkama. Normálně bych šel, Sweetwater tam má, myslím, ten quest. Normálně bych šel tady Rose dělat questík. Mě poslala tady někam pro nějaký repeater. Ale protože to budu stejně potřebovat, ten Power Armor, normálně s ní hrát nebudu, ale na jeden questík pro ní si ho vezmu, tak si jdu teďka tady po cestičce pěkně směrem sem. Toto je tady. Nějaký týpek nám tady chodí. Směrem sem. A tady by mohl být u toho domečku, si myslím, ten reklamní banner nebo cedule. Nevím, jestli si ho budu moc udělat. Myslím, že nemám na něj Black Titanium, protože jsem nechodil farmit. Což je docela vzácná surovinka. Ve vzduchu lítá popel a jiskry, všude to tady hoří. Všude se to dýme. Mám už teda i tu combat riflinu. Sice jenom takhle základně vybavenou. Ten standard receiver není úplně to nejlepší, damage 34, ale oproti té odstřelovačce lovecký to má lepší DPSko. Některý potvořáky to, že stunlockuje, takže ustřílim prostě během chvilky, byť ne na jednu ránu, tak budu pak s ní chodit tady s tou plus. Potom protože Laying Low quest byl přidaný až v rámci DLCček, tak ten půjdu až teda potom, později, až si to dojdu celý. I když atomovku možná nebudu odpalovat s touhle postavou, ale s mojí předešlou, v týmu. Nepůjdu jí v týmu s nějakýma jinýma hráčema, ale půjdu ten crit solo, tak si to trošku jakoby opankuju tím způsobem. Mám tu hasičskou gasmasku? Co se mu nelíbí? Takovouhle krásnou by ho měl chránit před těma exhalacema. Trošku si to opankuju tím způsobem, že si vezmu postavu, kde mám ten čínský špionážní suit plus teda toho fixera. Já teď tady žvaním a nejsem si jistý, jestli jdu správným směrem. Jo, tady někde by mohl být, no v nejhorším si tam dojdu tamhle k těm obřím stavbám. Ale tady něco je, já si to odemknu. Není to ten Burning Mine? Teď si nejsem úplně jistý. Těžko říct, jestli tuhle paseku tady mají od toho, jak spadly bomby, anebo jestli od toho, jak jim tady hoří podzemí. Je tady něco, co bych mohl ukrát? Chci říct, vylutovat.
Tamhle to bude Burning Mine. Jo, je to ono. Tady je taky hezký hořící podzemí. A krysečka. No, to je ta lovecká puška, ta single action, co se nemá poloautomatiku a natahuje se po každém výstřelu. Klasická kulovnice. Já to tady jenom projdu nahoru, nepolezu dovnitř. Protože jak tady píšou, tak se tam nemá chodit ani jezdit touhle s tou areou. Lokací, ne, krajinou, jak se to řekne česky. No prostě tímhle místem. Lokalitou, taky ne. A tady ho máme. Bubák. Jo, sice prostě dává je na jednu ránu, ale... A tohle, v tomhle tom je taky ten... Ne, počkat, takhle uděláme. Teď je vezmu tou kombatkou. Halo? A já nechci tohleto. Bezvadný, takže... Tady z těch jejich věciček taky padají ty... To Black Titanium. Hned se na to pro jistotu podívám, jestli nekecám. I zase. Ježíš, to se mě... Hele, ušanka. Že bych hrál za retarda. Můžu si ji vzít. Wonder Glučko, super. Tohle tady všechno potřebuju. Tyž... Šrouby a pružinky a ozubený kolečka a podobné věcičky. Tak, když se podíváme do junku. Aluminium. Black titanium, jo. Tady v tom je black titanium, takže to já... Moment. Proč to nejde? Proč nejde udělat to component view? Už Black Titanium si označíme, že chceme. Tak. No a na to se... Na Black Titanium se chodí farmit... Ježíš, kde oni jsou v tom lomu takovým? To je někde u White Springu, tady. Tady je lom, kam se chodí farmit právě tadyhle z ty věcičky, to Black Titanium. Z toho bordelu, co padá tady z těch mol minerů. Plus samozřejmě třeba ložisko Black Titania je v Junkyardu, kam si občas nějaký hráči dávají, si zaberou ten workshop, hop, a dají si tam extraktor a těžej to tam. Já vůbec nevím, jestli jdu správně. Si zase přehodím zbraň na tu kulovnici. Je tady někde poblíž nějaká... Tady nade mnou je nějaký bunkr. Podívám se. A to jdu úplně mimo, já potřebuju sem. Tady je pak ten... tunel. Kam, kde chodí ta karavana, ta Blue Ridge karavana, nebo jak se jmenuje. Tak, hurá, hurá, rychle, rychle. Tu hru fakt mám rád, teda na to, jak to je domršený, jakože včera zase jsem se tam setkal s X, nebo i předevčírem a předpředevčírem, protože to netočím každý den, ale hodně jsem teďka farmil ty combat rifliny, abych měl na módy. Na to, jak je to teda domršený. Tureta? Proč je tady tureta? Tak prostě to procházení se těma lokacema mě fakt baví. Tu atmosféru, jakou to má. Proč ale nehraje hudba? Já to mám nastavený, aby mi hrála taková ta... A Blood Eagle. No, dostal jsi to do hlavy, no. Vedle.
Nemáš se schovávat za autem. Trubko. Plasma cartridge, to asi, jo, to se prodá. Plasma riflinu, to bych mohl pak rozebrat v tom, až dorazím k Horvátům vůbec do správným směrem, tady to mám označený. Tady by něco mohlo být. Že by. No i když to není jako označená lokace na mapě, tak se vždycky dá někde něco najít. Tady by. Liberátor. Jo, vlastně, teď já jsem dostal level. A ještě mám ty kartičky navíc. Tak se podíváme, co jsem dostal. Nic, co bych potřeboval. Mě zajímá, můžu si dát v agilitě něco na ten steltík? Ne. Gorilu ani gerilu nechci. Tohle mám plný. Tady automatický pušky já ještě nepoužívám. Někdo mi tady chodí a já se tu hrabu. Tyhle už nikam nejdou. Já se tu hrabu v perkách. Tady zatím mě nic nezajímá. Leda jestli ne, tady taky momentálně nic z toho nechci. V Endurance nepotřebuju vůbec nic, protože můj Glass Cannon build s nějakou velkou obranou nepočítá. Já jsem chodil s bandolírem, ale teďka, co upravili ty tu váhu nábojů, tak to zas tak potřeba není. Mohl bych si asi dát Pekreta anebo Traveling Pharmacy. Na jakých to mám úrovních? Pekreta mám na dvojce 50. Traveling Pharmacy mám na 60, to snižuje. Já si ten bod asi ušetřím a pak to narvu, až mi přijde něco vhodnějšího. Možná bych mohl maxnout, ale to už je jenom o 5%. Do toho půjdu později, nebo bych mohl. Já si udělám tadyhle pikloka. Se bude hodit. Tak, to bylo takový malý zdrženíčko. Meditace nad rozdělováním perků. No totiž. No, tady mu někdo ustřel hlavu. A liberátor. Ono totiž, jak v Falloutu 4, prostě který perky si člověk vybral, tak ty měl automaticky aktivní a mohl jich tam naflákat klidně levelovat do nekonečna, kolik chtěl. Ještě někde slyším. Ha. Kde seš? Kde je? A tady pode mnou. Mohl jich tam naflákat, kolik chtěl, ale v tomhle případě prostě jenom 50 perků a dost. No už to někdo vybral. Lendrian. A je dobrý nad tím trošku přemýšlet, aby ta hra byla taková komfortnější. Taková user friendly. Oni sice přidali ten tu možnost potom si udělat ty perkové buildy,
Myslím jako volitelný přes takový ty, jak to říct, píchačky bych řekl asi u nás. A když kdo dneska zná píchací hodiny z fabriky. Možnosti jako přehazovat, když přijdu do kempu, tak si přehodím prostě build na stavění a kraftění a podobné věci, a když odcházím, tak si zase přehodím build na cestovní a nošení věciček. A na boj samozřejmě. Ale jako to pak je už záležitost vyšších levelů, jako teďka pořád jsem ještě na půl cesty k možnosti dělat ty legendární perky, že jsem 25 level a strop končí na 50 a pak už se jede prostě na dokonalý ladění víc a víc toho buildu. Tak. A na legendární perky samozřejmě. Už si moc nepamatuju, kde ono to bylo. Někde tady u těch velkých. To je ten nedostavěný, že jo? To asi říkám dobře. Jsem si to měl odemknout, oni bývají i ty plakáty na nádražích. Jo, nedokončený menisn jako sídlo. Jak oni se jmenovali? Ty, já jim říkám Horvátovi, Hornvrajtovi a ty druhý byli. Teď si nevybavím z hlavy. Ty dvě soupeřící korporace těžařský. Je teda zajímavý, že mi vůbec nehraje žádná muzika k tomu. Nevím, čím to je, moment. No, rádio mám vyplý, protože já nechci. Aha, možná tímhle, že by to bylo. Žádný vláček tady značený není. Já teď jsem dal nahlas i ty zvuky, jako ty efekty. Už hraje hudba, konečně. Ať je to zase moc. Já to stlumím. Takovýho zrcání se menu music voice necháme a ty efekty, jak tam vřvou ty ptáci, takhle je to taková náladička pěkná. Kde oni to mají? Tady je ten monorail Train, ale jo, Garahan je ta druhá. A tady už to je. Mining Innovation mám najít. Tak to bude sranda. Pamatuju si, když jsem to hrál úplně poprvé, tak jsem při vstupu tady do té budovy vždycky několikrát chcípnul. A to ještě nebylo to skalování těch levelů, takže jsem tady měl ty. Bývají tu buď supermutanti nebo robotci, tak robu. Aha, Robobrain ideál.
Nice, 77 levlíků. Všechno s něčím pro XPky. Vylutuju Robobraina. Tam by mohl být nějaký steel nebo lead scrap. Aluminium dokonce a obvody fusion soli nechci. Ty pak budu prodávat stejně. Šignul by se mi plán na velký generátor. Tak a tady to je Mining Miracle. Examiné? Nebo Miracles dokonce. Miner. Hm. A tady nám něco jede. Kolonel, jo, ty kuso. Nějak mu nic nedělám teda. A nějak mi dává teda na budku, no. Tak je to level... On je level 30! Dobrý, mohl by vybouchnout ještě. On je level 30. Jo, a já nemám ty na napití se na bafíky. Moment, takhle to vezmeme od začátku. Blackberry juice, polívčičku. Tadyhle nějakou sekanou z krysy, mu fruity juice, Nuka Cola mi dává nějaký bonus na APčka. Tadyhle z polívčičku. Solid buristik nepotřebuju, tadyhle si dám čajík, tadyhle si dám tohle. A ještě v rychlosti radovej diluted, ať mám co nejvíc života. To mi toho moc nějak už to jede, neodstranilo. Jo, teď se mi doplní život z toho žrádílka. No tak to musím být teda hodně opatrný tady, jestli tu jsou třicítky a jako tyhle ty drsný stroje. A další. Kde máš combat inhibitor tady? Jo! Tam on je citlivý. Tak to bude teda hodně těžký hraní. 45 fusion cely nechci a tamhle doufám, že mi nevybouchne pod nohama. To by byl teda trapas. Biometric scanner, super olovo. Nechci tady to menu. Furt to reaguje se spožděním. Tak jo, a tam bude pak, teda jestli tady jsou roboti, tak tam bude assault drone vevnitř. No, potěž teda, potěž. Tady bývaly miny na těch schodech, myslím. No jo. Nic tady není zatím. No, nechci hnedka prohlašovat, jakože tady šípy fakt ne. Že tady prostě budu chcípat, ale... Ale jako nic jednoduchýho to teďka teda nebude, no, s tímhletím... S tímhletím nastavením. Tak, tvůj, tvůj, tvůj a jdu na to. Já si tady mezi tím loknul čajíku. Sweetwater své special blend. Co to? Tady mě štvou ty lesky, že mně přijde, že spousta těch věcí vypadá, jak kdyby byla mokrá. Myslím si, že to mohli poladit trochu líp.
Kolonel. Dobře, to jsem mu dal s kritiklem. Radši tam ještě nepolezu. Mílíčko? Kdo si tady co mydlel? Čtyřicítky nechci. A moment, tady. V tom jsou ty pružinky sunglasses, to by šlo prodat. Dobře. Dobře. Teďka, když se... Jo, musím do toho počítače. Ono tam je blbě vidět ta značka nad tím. Tak, checkpointy, tady bych si mohl přečíst, jak tady měli různé problémy a jak je tam sabotovali. Žádná nuka kola pro mě. Tak horníci pijou hlavně pivo. To vypadá, že to tady... tady je Nuka Cola Quantum. Děkujeme. A Stimpak, děkujeme. Ještě jednou. Tak. Dobrý. Ten byl nějaký jednoduchý. Tak tejpy. Cíka, jo. Proč je tady všude tolik toho mejdla? Mohli mít někde aspoň ve sprchách, proč je to tady takhle roztáhný? Já to asi nebudu procházet úplně celý tu budovu. Zase mejdlo. Já myslím, že se mi na něco hodí, že z něj můžu dělat něco v tom, teď by mohly být nějaký léky, ne, vlásenky taky ne. Chce se mi to otvírat, tam bude nějaká mrtvola, ne, rozbitý záchod. Svíčky tady vedle těch komputerů. Vím, našel prout nebo co? Vrtačka. Jo, už někoho slyším chodit. To by mohl být RoboBrain. Cvičně takhle všechno vylutuju křídu. A já mám jedničku a tady už je dvojka. Ale je to, je tam past na tom. To tam necháme někomu zkušenějšímu. Bezva. Power Armor Station, teď tam je v tom, proč nejde vylutovat? Já si na tom... To je divný. Mám takovýho junku, proč mi to nejde vyskrpovat? Tady se počítá asi s tím, že hráč dostane trošku klepec takových steampacků.
Jo, tady už to jde, by to vyskrpovat. Plazma pušku taky vyskrpuju, to fakt nechci. A tady ty zuby taky vyskrpuju. Tak. Kudy to kam se dát? Tamhle tím směrem, jo. A radiace, radiace. Tady nikdo není? Tady se to vždycky hemžilo takovýma nepřátelema. Autominer. No je možný, že to tady někdo vymlátil přede mnou. Což teda mě zas tak moc plně nevadí. Protože ty roboti třicítky, ty by mi teda dobře nakopaly. A? Mhm, 25. Pro jistotu, jestli nevybouchne, tam nepolezu. Zatím tady ukradnu všechno, co jde ukrást. Jo, a takhle prostě funguje stealth build. Místo, abych se s tím Assaultronem tady honil kolem stolů a bojoval. Ukradnu mu úplně všechno, pak to rozeberu. Jo, tady pak se dělá nějak ta registrace, jestli si to dobře pamatuju. Jo, tady do toho určitě nechci střelit, nebo že bych to... Ne, to potom odbouchnu, ať je nějaká legrace. Zamčený toolbox, tam bude něco zajímavého. Ups. Tak jo, budu dát tady do kompíku. Co nějak zamyslelo. Tak, blueprinty skopírovaný. Chci tohle to číst? Nechci. To není důležitý. Jo, a tady pak se dělá ta registrace. Takže co mám udělat teď? Build excavator, no a já potřebuju to šasíčko. Tak, ukradnu tohle. Jo, tam musím takhle vlíst, ok. Nevím, jestli by mi to nešlo udělat rovnou tam. Tak. Budeme z toho vystoupit. Jo, už. Nesměl být aktivní ta nabídka těch ostatních těch. No a teďka co? Byl exkavátor. Jo, takhle craft, už to vidím. Dobře. Ale já mám nějaký black titanium, to jsem ani nevěděl.
takovýho. Ono je to asi napojený, ale nemám šrouby, koukám. Haha, nemám šrouby. Nevadí. Vyrobím mu třeba torzo. A tím jsme došli. Tak. Tak mám exkavátor. A teď si ho takhle šlohnu do baťušku. A ve svém baťušku mám Power Armor šasí, což je ten exkavátor. Já ještě vyskrepuju to, co jsem tam ukradl. Nebo bych ho tam... Já bych to tam konec konců mohl dát. Nosnost ještě na to mám. Asi to nebudu procházet celý. Tak to bylo takový jako... easy teda, kromě toho, že se furt člověk potýká s nedostatkem... Badabum. Jo a pozor, tady by mě to... Jak to, že nechyt ten benzín na té podlaze? To je divný. Tak to bylo takový mech, no. Jako dobrý, mám to... Mám to hotový, ten exkavátor. Můžu si ho teďka už vyrobit. Ale... Jako dobrodružný hra není nic moc, ale to je o tom, že to někdo vystřílel přede mnou, tady ty. Tady tu lokaci. Já se portnu teda spát. Moment, co to ještě po mně chce? Jo, postavit toho. To si postavím potom. Já se portnu asi k sobě do... Ne, hele, v junkyardu nikdo není, tak já to tam... přes val 76, abych si neutrácel kepy za cestování. Takže nejdřív skočím sem. Jo, to už je na návštěvě u těch supermutantů ve Vesteku. Nejdřív k Valtu, kam se cestuje zadarmo, a potom krátkou cestu k junkyardu vylútit ten... to ložisko toho Black Titania, a pak budu chodit zase jak trubka prostě farmit ty molminery, abych z nich získal Black Titanium, plus jim tam budu krást nějaký vercajk na šrouby. A pak si postavím exkavátorku. Tak, teď jsem. Odkud je to nejkratší? Tady jsou... Kolik jedu? 38 minut. No tak, sněhurka 7 trpaslíků. A tam... U té dílny tam jednak jsou skoršedi, ze kterých můžou padnout ty combat rifliny, což chci. Jsou tam věci, ve kterých jsou pružinky, šrouby a nějaký jedno nebo dvě lepidla, myslím, tam jsou, takže tam se určitě zastavím. Přehodíme zbraň. Říkám, přehodíme zbraň. Tak. No jo, už tamhle čeká jeden. Vedle. Headshot, to byl nějaký zpožděný. Tak. Tady máš vat sem, ty pojď blíž trošku. Tak. Ještě je tam jeden, že by... Oni jsou občas i tam v tom domečku vedle. Hele, combat rifle na náboje, super. Pitchfork, co je pitchfork? To jsou ty vidle, ne? To fakt nechci, jako zaklínače tady vraždit nebudeme. Tamhle, jo, ještě je tam jeden. Tak, 45 combat rifle na super. Vypadá to, že tady ještě někdo chodí. Jinak jsem teda přetížený, tady je
Volejíček, ten taky potřebuju. Nezůstal tu nějaký, ne. No a teď tu máme nějaký ten coolant nebo antifrízu. Vodičku tu taky beru. Dishrek, Dishrek je hadr na nádobí. A měl by to tady toho být podstatně víc. Někdo už to tu asi vybral, ty zajímavý věci. No tak aspoň ten volej budu mít. Jo, tady je telefon. Lepidlo. Tuška, v tom je olovo, že jo? Dishrek. Se nedá sebrat. Všechno krát, ty. A adiktol, super, ten se hodí. Když to občas člověk přežene s drogama nebo s alkoholem a vznikne mu závislost, tak potom je adiktol dobrý na zbavení se závislosti. Tady už nic není. Tak teďka zase trapný přehazování perků. Protože mám ten úžasný perk Scrapper, který mi dává podstatně víc komponentů, když skrepuju zbraně a zbroj. Tak schválně, combat rifle, co padne? Nic. Vigorous receiver, ten ani tak moc nechci. Muzzle break taky nepotřebuju. Tady z toho už mám, tuším, všechno, co šlo udělat. Co tohle, to mi dá nějaký, to je lepší. A tady to torzíčko nepotřebuju. A tu ruku, tu bych mohl na tu exkavátorku asi hodit. Tak, dobrý. Zasnu. Jak jsem na tom se zatížením? 140 na 180, OK. Trošku se doléčím, jsem nějaký dodrbanej. Asi jenom vodou. A chtělo by se to něčeho najíst. Tak, dobrý, už jsem zase. Tohle chci. Už jsem zase... Fuely fat a fuely hydrated, 100%. Já myslím, že za ty bonusy to stojí. Maximální HPčka, síla, odolnost proti nákaze, AP regenerace. Některý hráči se tomu smějou, až tím opovrhujou, mohli bychom říct. Jo, totiž tady bude ten Blood Eagle se psama. Ten tady zevluje vždycky. No jo, už nám tady. Co je to? Free Radical? Co seš zač? My tady žádný volný radikály nechceme? To bylo divný. A jsou takový dvě teze, že tady tomu, co teď jsem dělal... Jo, tady je Blood Eagle. Někdo říká food build, jako build na jídlo. A... Hele, pes. Jo, zase bruslí, koukám, zamrzlej v prostoru. No, toho se asi nezbavíme. A kam střílíš? Těch tady je nějak. Jo, skoršedi. Pojď. Dobrý. A food build od toho, jakože je to založený na těch buffech z toho jídla. A někdo zase tvrdí, že food build je od toho, že hráč hrající tímhle s tím způsobem je potravou pro PvPčkaře, který mají ty buildy vyladěný úplně jiným způsobem. Což mě úplně jedno, protože já PvP nehraju. A?
Na někoho? Ne, ještě nesvítím. Ale... tady lítají ty projektily. Ale mně je to celkem jedno, já si jdu tadyhle... na smeťák, nebo na šroťák spíš. Asi smeťák by to mohl být. Protože kromě aut tam teda mají i... mají i nějaký lednice vyházený a pod televize a podobné věci. Tady z těch kytiček mudrejch se vaří čaj, který taky dává bonus na APčka, a když samozřejmě hraju na ty, na tu koncentrovanou palbu, používám ten VATS a potřebuji mít co nejvíc APček a co nejrychlejší regeneraci, tak si samozřejmě z nich ten čaj chci uvařit. Škoda, že nejdu zasadit na zahrádce u sebe. Tak, vypadá to, že tady nikdo není. Jakože tady ale fakt nikdo není. Tady se samozřejmě taky dá vyfarmit. Tak, je tady. Je tady Black Titanium. Který pak teda ještě, hele, molrati. Který pak ještě musím vysmeltit na tý... ne, alchemistický, jak se to jmenuje. Tady nic není. Tady se nějaký konkrét se tady těží, nějaký ten cement nebo beton, nebo jak oni tomu říkají. No, tady si doufám přijdu taky trošku na svý. To vypadá, že... ne, tady to zase vybraný. Někdo to vylutoval. Nikde nikdo. Jo, tady u toho týpka mrtvýho se dalo najít nějaký zajímavý věci občas. Radovej a Privormane, super. Jo, jasně, no, někdo to tady měl zabraný, ještě mu tu zbyly turety. Tak, uděláme si Molerat Chanks potom. Slyším nějaký hlasy. Tady vyleze Molerata. Pojď, les. Kde seš? No, slyším tě, dělej. Trapka. Možná by to byla ona, co jsem jí zastřelil? Možná už vylezla. To je všechno vylutovaný. To je právě problém toho online hraní, no. Tady se dá vylutovat nějaký junkík. Že bych si zabral, kolik je hodin? 48 minut hraju. Hele, tady chroupe. Ona tady žrala tu... tu cisternu, nebo co to bylo? Tak, tady někde vylezla Molerata, kde seš? Pojď. Hola, holka. A, už. Ratix měla u sebe. A sežrala plechovku psího žrádla jen takhle v kuse, jo. Já si v rychlosti udělám tady ještě questík na to, na zabrání toho workshopu. Protože z toho ani tak mi nejde, cože, jo, vyčistit ty nemáky z toho, než to tady budu dělat jak dlouho. Moment. Ono mi to ani neukáže na mapě. Dobře. Uděláme jednu věc. Co mi to tam ještě svítí? Zase s tím klíčem. Hemloka nechci. Tak. Jo, ono mě to ani neukáže, kde jsou molrati tady, abych je mohl vystřílet, no to se na to asi vykašlu. Jednak to nestihnu za těch, nebo asi bych to stihnul, ale je to otrava. Takhle se tady propingám tím vatsem.
Zase někde kouše prostě krysa něco. Naprosto nesmyslného. Tady je. Jedna, tamhle, druhá. Bum. Tak co, už to můžu zabrat? Ne, ještě někde slyším. Jestli ten zvuk jde správně, tak je někde tady. Anakin si vezme. A? Tamhle hry, že něco. Vedle. Nice. Tak už. Jede nahoru tady ten, co to je, satelitní antény nebo nějaký mikrovlný spoje. Tak co, dáme to teď kanc už nějaký odměny, nebo až ještě budu muset dělat obranu? To vypadá, že ještě budu muset dělat obranu, tak to je dalších asi 5 minut čekání, než se načte ten quest. Já si zatím skočím, kde mám kempík, tady do svýho kempíku. Jestli se to stihne, jako do hodiny mi ten PlayStation ukončí to nahrávání klipu. Ať chci nebo ne, tak přes 60 minut vlak nejede. Uvidíme. Tím si hodím to šasíčko do bedny. Hala, někdo mi sem... Můžu se otočit? A skoršedi přišli na návštěvu. Proto to tady mám takhle udělaný s těma bodlákama a ty turety. Protože mi sem lezou skoršedi. Tak, tadyhle se mi vyfiltrovala voda. Kolektron nabral hromadu věciček tady. Vyrostly mi další tato plentíky a podobně. Tak, co tady můžu vyskrepnout? Tohle jsem si chtěl vzít na sebe. A tohle uložit sem. A můžu už postavit mimochodem stojan na... Kde je crafting? Jsem slepej. A ne, ještě ne. A ten se mi měl odemknout s tím... s tou power armorou, ne? Nebo možná asi až to dokončím. Tak. 130, jo, protože mám u sebe ještě vlastně to šasíčko. Tohle a tohle... Jsem nějaký pořád přetížený. Aha, mám s sebou hromadu věcí. Tohle to odložím. Odložím všechno do toho, do bedničky. No, a už se spustil questík. Zbývá 6 minut. Tak, zpátky sem. Jo, to jsem byl na výletě v jeskyních tady. V Uncanny Caverns.
teď ani nevím, co se tam, tam se dělá nějaký questy potom pro to bratrstvo, pro ten, pro to druhý velký DLCčko. Načítání ukrádá čas? 55 minut. Tak, co mi sem přijde? Ale prepare. Defenzives. To já dělat nebudu. Doufám, že bude jenom jedna, ne, tři vlny liberátorů. Hm. Ach jo, to se nestihne, ty než přijdou, ale už jdou. Tak pojďte, kucí, proč mi nejde dalekohled pustit? Těch je teda. Víš, jak mě malý zrma teda docela dobře rozsekávají. A já chci tu druhou pušku. Tohle chci. Jsem slepej nebo co? Ještě někde jeden tamhle. A i z první vlna hotová, já si je tady vylutuju. Další jo, kde se vodka jdou? Představa, že tímhle způsobem se tam budu střílet s tím Assaultronem. Tam za tou hromadou šupak. Dělej pojď, ať to stihnem, 57 minut. Třetí vlna, rychle, rychle, pojďte chlapi. Jdeme na to. No tak jsou to čínský roboti, no. Těch je. Jo, já jsem přerušil animaci toho nabíjení, tak se to nedobylo. Ještě někde, tamhle. A, hotovo. 59 minut. Tak ještě rychle co dostanou, než mi to killne. Radixy dumpster, aha, kontejner na odpadky, to jsem vždycky chtěl, no. A tady vylutuju z nich hromadu toho skrepu, šrotu a těch, a jo, tak zkušenosti a nějaký věcičky k dobru, no, prostě. No a to je celý. Tím končí naše daleká cesta za exkavátorem. Ještě se podívám, jestli tady není. A, výborně, už se zase obnovilo. Vylutovat, prosím, pěkně. Mačkám to. Nic se neděje, tyjo. Bethesda, vy jste taky banda kokotů.